Honzo, porážka 2-3 s Třincem po prodloužení. Co v tom prodloužení chybělo? No, chybělo dát gól, ale my jsme to vlastně ani nestihli. No. Takže Třinec byl zase o ten gól dřív. No. Možná mrzí i ta přesilová hra na konci třetí třetiny? Samozřejmě, tak bylo to 4-3. V těchto situacích to jsou ty rozhodující momenty, kdyby se měly lámat zápasy. My jsme nevstřelili a Třinec ji využil pak hned po 10. Jak jinak ten zápas celkově hodnotíte, protože se vám povedlo vrátit se zase zpátky, když jste prohrávali 0-2? Tak já jsem kluky teď na konci pochválil, protože tu první, nebo ten začátek zápasu, my jsme do něj nevkročili dobře, hned jsme inkasovali z prvních dvou oslabení, ale naštěstí jsme se do zápasu vrátili a myslím si, že ty dvě třetiny jsme odehráli pak velmi slušně. Co proběhlo po té první třetině v kabině? Byly nějaké jako větší výtky, na co si dávat pozor a podobně? A tak za něco jsme se tam pokárali, ale ono zase nebylo úplně extra za co, krom toho, že prostě jsme inkasovali ve oslabení, kdy v letošní sezóně nám funguje velmi slušně, ale víme, že Třinec z dlouhodobého hlediska ty sezóny po sobě má velmi vysokou střeleckou produktivitu a úspěšnost ve střelní branky v přesilovce. Dneska de facto rozhodovali pouze přesilovky, jak ty vaše, tak ty třinecké. Možná, co si z toho vzít do těch dalších zápasů, i třeba z těch oslabení, protože ty se dneska opravdu moc nevyvedla? Tak je pravda, že se vylučuje za každý sebe menší zákrok a ty zápasy se lamou právě v oslabení nebo v přesilovce, takže myslím si, že my přesilovky hrajeme taky velmi slušně letos. Trošku nám tam chybí ta hra 5-5 a střelený goly. No. Dneska se lámala extraliga v první čtvrtině, tak jak jste vy zatím spokojený s výkony Mladé Boleslavy? Tak já nevím přesně, kolik bodů máme, myslím si, že tam je něco přes 20. Je to první čtvrtina, loni jsme měli taky první čtvrtinu výbornou, to jsme snad se usadili na prvním místě a pak to s náma šlo prudce z kopce, no. Takže je to ve finále jedno. Jak říkám v takovýchto rozhovorech, my jdeme zápas od zápasu a ta sezona se láme až ke konci a teď těžko takhle hodnotit. Jak vy osobně se zžíváte s tou rolí kapitána? Jste si na to zvykl, jste spokojený? Tak zvykl, nezvykl, pořád s tím pracuji a samozřejmě se dostávám furt do nových a nových situací, ale tak se to snažím nějak řešit a to je spíš otázka na kluky v kabině, jestli to zvládám nebo ne. Teď v neděli vás čeká Sparta, asi taky velmi vyrovnaný zápas to bude, už máte nějaká očekávání nebo už jste si něco k tomu stihli říct? Tak velmi kvalitní mužstvo, to je každý rok, výborní hráči, takže bývalý trenér, O2 Arena určitě tam bude plně naplněná, takže se na to těšíme a teď vůbec nevím, jako taktiku jsme si ještě žádnou neříkali, protože teď jsme se věnovali Třinci a na to vlítneme až zítra. Tak jo, díky moc a hodně štěstí. Taky děkuju. Díky.